Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Já vás srdečně zdravím, střelce, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady domíchám karty a mrkneme se na tom. Tak jste poslední na řadě. Člověk by řekl, že když vykládám střelcům jako posledním, že už mi na ně nezbývá energie, ale tak to není, ono to v těch výkladech funguje trošku jinak, když je člověk natáčí, to si ty energie tak jako sedají, nadzvedají, oddychují, odfukují, jak jednotlivé řešení, co řeší. Takže to jako není, že by byl člověk na konci jako úplně unavený, jenom protože došel na konec, to ne. Navíc si dávám pauzičky, vždycky si dám pití, něco dobrýho na zub, takže jako osvěžený jsem. Tak jo, tak jdem na to. Da. Střelci. No, to první, co tahne moji pozornost, je pan Rohlíček, který visí na noze toho blázna. A ten blázen běží po kraji toho útesu. A pan Rohlíček neví, jestli se udrží, protože má ručičky slaboučky, že jo. A ten blázen upaluje, ještě mu fungují ty jeho křidílka, který mu dávají ty vize a popohání ho jako hmotný svět. Materiální požadavky toho světa. Ale zároveň má trošku jako hlavu v pejru, že plnou těch ideí a božských nápadů a pan Rohlíček neví, jestli se udrží na té noze. Jestli vlastně spadne do té propasti, anebo ne. No, tady to skoro vypadá, že spadne. Máme tady krále holí obráceně. A jestli od někud spadne, tak odpadne vlastně od toho, co dělá, jako od práce, od té práce, kterou měl rád. Možná proto, že zrovna blázen šlápnul na toho ježka, kterýho já vidím ve dvojce mincí, jo, že možná zrovna blázen tady došláp na ježka, zatřás se víc, než bylo nutný a pan Rohlíček odpadá. Možná, že v práci šlápnete na něco nepříjemného, možná někomu nakuří oko, což způsobí otřes a vás to vyvede jako z těch struktur ven. Zároveň ale je vidět, že vás to dlouho jako drželo v té práci a vy jste chtěli odtamtud odejít. Sice je to karta mírnosti, a což je jako andělská energie, ale v tarotu pana Rohlíčka my vidíme, jak pan Rohlíček je zavřený v karmických hodinách, jo. Což je pro něj požehnání. On se měl v těch hodinách něčemu naučit, trpělivosti, pokoře, rozvíjet vztahy, měl rozvinout svoji ženskost, vnímání, intuici a teď je z toho vyvázaný. Teď z těch hodin vypadne. Teď z těch hodin vypadne
A proč? Aby si udělal novou představu o životě, kterou bude chvíli hledat. Vypadá to, že o tom neuvažoval. Myslel si, že půjde stejnou cestou. Ale teprve, až se začnou nějaké věci vzdalovat, tedy jeho známé struktury pracovní, tak on si uvědomí, že nemůže jako nechat proklouznout mezi prsty tu novou vizi. On ji bude muset podržet v ruce, jako tady drží páže kalichů, ten kalich před sebou. Je to o tom, že musí zjistit, co ho naplňuje, co ho baví, něco, co je pro něj tou vášní. A je to nový a je to křehký, ale je to pro něj hodně důležitý, protože co jinak bude dělat? On už se nebude moc vrátit k tomu, v čem byl. To jako požehnání těch andělů není v tom, že mu dají znovu to samé, ne, ne. Bude muset změnit trošičku jako směr, nebo trošičku hodně. Výborně. Výborně, no. Tak nevím, jestli jsem vás potěšil. Co na to říkáte? Nic moc co. Ještě tady něco jako se vztahem. I to je trošičku pro někoho opuštění jako partnerského vztahu, ve kterém jsem byl dlouho. No. Jo, měl jsem tam být ještě kvůli té partnerce, partnerovi, ale teď už důvod vypršel. Už ani to dítě, které nás spojovalo, nás už u sebe neudrží. To je další, jako ještě taková vodnož. S tím, že jako anděle vám nechtějí posvětit tu myšlenku, že máte spolu být právě kvůli těm dětem třeba. Jo? To vám nechtějí anděle jako posvětit, to vidí jako jedno alibi. A pak je tady ještě jedna taková jako věc, že vás to vysype z práce proto, abyste zapadli do nového vztahu, anebo abyste se navrátili do své původní rodiny. Možná, že jste v práci trávili spoustu času a doma jste vytvářeli chybějící element, chybějícího tátu, chybějící mámu a teď vlastně spadnete do té struktury té rodiny a začnete fungovat doma. A začne se něco měnit doma. Možná, že teď to dává i větší smysl v tom, že nejdřív vypadnete z práce, vrátíte se domů a doma začnete zjišťovat, že doma to nefunguje. A že ani to dítě vás nepojí. Teď se ty dva střípky spojují. Aha, to je zajímavý, co? Takže je docela dost možné, že brána do tmy je pro vás jako ztráta té jistoty, kterou jste doteď měli, ztráta jistoty v práci a ztráta jistoty v partnerství. A možná to není tak radikální pro vás všechny. Možná, že se to za váma, nebo pod váma otřese v té práci i doma, a neznamená to ještě, že to všechno jako skončí. Možná, že to je část toho procesu, kde teď stojíte, že se to teď jako třese, že se třesete, že se držíte ty nohy toho blázna, jak to jde. Je možný, že to ustojíte, ale je taky docela možný, že ne, že vás to jako vykopne. Nehledě na to, v jaké fázi a do jaké fáze se dostanete, je to brána do tmy. Všímejte si toho, co to s váma dělá. Jestli vás to naplňuje světlem, jestli vás to naplňuje důvěrou, nebo tmou a strachem. A doporučil bych vám přiklonit se k tomu světlu, protože víme, že jako Gandalf si máme svítit tou svojí holí v té tmě, že to za nás nikdo neudělá. Takže si svítíte na ty svoje přání hlavně, abyste věděli, jestli to, v čem žijete, ještě chcete žít, anebo jestli je čas, nejvyšší čas, to opustit. A to uvidíte vy v té tmě, až si posvítíte do ní. To nikdo jiný neuvidí. Jo, chodí mi ještě říct, dítě z toho může vzejít velmi posílené.
posílené o moudrost, že můj rodič, když nebyl šťastný, zvolil šťastné bytí před tím, aby zůstal nešťastným rodičem. Já myslím, že to je pěkná myšlenka. Nechám vás o ní přemýšlet. No já se budu těšit příště. Pa, pa.